Ty jsi ještě tady? Jo, já jsem se potřeboval něco vyřídit. Problémy? Ne, jo, ale řeší se k mý spokojenosti, tak. Kam jdeš po práci? No, nejradši bych do postele, ale myslím, že pro lejzačky to jistěji. Jsem tě chtěla pozvat někam na skleničku. To zní skvěle, víš, ale kluci byli celý den zavření tady ve špitále a potřebuji se trochu vyrovádět, tak. Hele, a co kdybychom si koupili pití u stánku a poseděli na lavičce na hřišti? Jako, že bys šla se mnou venčit divou zvěř? Možná na to nevypadám, ale s dětma to docela umím. Vážně? A na průleskách umím viset hlavou dolů. Tam jsem fakt dobrá. Ne, fakt jo. Dobře, tak to si nemůžu nechat ujít. Hele, víš co, pomůžeš mi, když se každý rozběhne na druhou stranu, abych se nemusel půlit, jo? Výborně. Tak jdeme pro zvěř.